Krásný den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu naší oblíbenou Hanu Sahu Arach. Ahoj, Haníčko, buď v nás vítána. Ahoj, děkuji za pozvání a všechny zdravím. Jsme se už dlouho neviděli, skoro půl roku. No, čeká to rychle, že? No moc. A za tu dobu se tolik dělo, aspoň teda energeticky, že? Velmi, velmi mnoho. My vlastně ten půl rok, co jsme tady byli, ten prosinec, tak mi přijde, že už to je několik let. A energeticky musím říct, že od těch absolutně vysokých vlastně světelných energií, tak potom tady ten květen, ty dávky toho světla zase pro úplné jako ždímání fyzického těla. Je to vlastně velmi, velmi náročné, takže jsme si prošli takové multispektrum veškerých energií, bych řekla. No. To teda, a hlavně tematicky se to střídá. Pro mě teda byl nesmírně náročný duben. To mi připadalo, že to šlo hluboko do hmoty a lámalo to všem egům vás. A že ten duben to opravdu bylo nesmírně náročné. A ten květen, jakoby to zase na vyšších frekvencích a je to náročný jinak. Pro nervový systém je ten květen nesmírně náročný, že se cítíme neustále přetížený, neustále jakoby vypjatý. Ten nervový systém dostává tak zabrat, jak to máš ty? Ano, ano, přesně. Já musím říct, že teda ten duben pro mě byl hodně fyzický, takové jakoby změny, že přišly jakoby i zadání vlastně světla, různé úkoly, co by se mělo jakoby připravit, co by se mělo udělat, aby se setkaly nějaké skupiny, začaly tvořit ve hmotě. Ale vlastně ten květen, tak přišly zprávy, že to není, že vždycky jakoby spouští to světlo v nějakých jakoby pulzacích, aby jsme mohli si i vydechnout, protože prostě je to pro nás náročné. Ale ten květen bylo to, že to prostě musíme vydržet a že nám to světlo bude posíláno vlastně v dávkách neustále, neustále. A jsou to přesně ty vyšší jakoby energie, ty absolutně světelné, které vlastně velmi teď působí na tu naši DNA a jak si řekla přesně na nervový systém, tady ty klíče. Protože ten nervový systém vlastně v nás aktivuje různé spínače, které jsou právě i v našem jakoby světelném mozku. On je vlastně ten světelný mozek je ten programátor náš, bych řekla, nebo ten, ano, který vlastně má ty informace, co se má spustit, jak se to má udělat a posílá ty signály vlastně do fyzického těla. Takže musím říct, že nemývám nějaké fyzické vůbec projevy. Naštěstí jsem taková jako by lehce průtoková, ale teďkom ten květen, ta bolest hlavy, přesně kdy jsem úplně cítila jakoby to světlo, jak mě úplně jako přeprogramovává a jsou to takové úplně pro mě jakoby nové energie, které jsou velmi jakoby úžasné. Cítím tam v tom ten obrovský potenciál jakoby toho rozpomenutí nebo vlastně ta naší aktivace, tu vůli jako jít a pokračovat dál. Ač pro to fyzické tělo vlastně je to pro mnohé velmi náročné. Já vlastně vidím i kolem sebe lidi, jak mají prostě s tím fyzickém těle jakoby obrovské problémy. Mm-hmm. Ať už to je únava extrémní, jako bolesti páteře a všeho. A nemoce se jim zhoršily, záněty hodně. Vyplouvá to vlastně přesně na povrch hodně. Se to čistí vlastně i skrze tu krev. Ta krev jako tu posvátnou vlastně složku. A ty zprávy jsou takové, že je potřeba vlastně se vzájemně jakoby podpořit, aby jsme věděli o tom, že tohle prostě probíhá. I když si neustále jako pořád myslíme, že už vlastně ty zprávy z toho světla galaktické rady je, že vlastně už ty energie budou lehčí, už se to uvolní, už spoustu věcí bude, tak pořád vždycky jako přijde ten datum a pořád se to jakoby posouvá a spoustu lidí už je velmi vlastně z toho unavených, jo? Že si říkáš, tak už konečně tady přijde uvolnění a jede se vlastně pořád v nějakém tempu a jede se vlastně neustále. A ne, že nepřijde uvolnění, ale ono ještě přijde větší zátěž. Jakože ještě víc té energie sem proudí a je to pro nás, pro ty fyzické těla náročnější. Já jsem jenom chtěla podotknout, jak jsi říkala, že teda to pracuje s mozkem a že teda ta nervová soustava dostává zabrat. Všimla jsi si, že teď poslední týdny, v tom květnu, špatně spíme, nebo hůř spíme, že vlastně celou noc to pracuje. Tak prostě vůbec usnout je náročný. A často máme přerušovaný spánek, jak to pořád pracuje, ty energie pracují s tím mozkem. Ale zase dobrý výsledky, když nejsme teda momentálně unavený.
tak jsem zjistila, že mi to nějak líp pálí, že mi to líp myslí. Že ta aktivita zase přesně jakoby je taková ta propojení, ta intuice úplně ano, jako velmi rychlá. Ano, že to flip je, že? Přesně, jakoby velmi rychlá, jakoby velmi jasná zpráva, nemusím se na to ani, je to tak. Ale musím říct, že přes tu noc teda já taky skoro vůbec nespím, a chodím spát ve 4 večer a budím se, do toho mě budí živé sny. Musím říct, že poslední vlastně ty 3 týdny, dalo by si říct konec toho dubna, tak skrze sny, živé sny, prožívám jakoby absolutní rozpomenutí. A já jsem teď vlastně fyzicky i ve snu vlastně na jiné úrovni, jakoby ta galaktické zemřela, prožila jakoby svoji smrt. A mě tak vlastně hučilo tělo, hlava, husí kůže, že pro mě takový zážitek vlastně něco, co byla pro mě realita, pro mé fyzické tělo, které se vlastně celý den nemohla vzpamatovat z toho, že žije. Tak vlastně, jak jsi zemřela? Jen tak prostě někde v astrálním bylo to jakoby v hlubinách? No, ale bylo to v hlubinách vlastně jakoby moře, kde najednou nějaká pulzní energie prostě nám úplně rozložila vlastně jakoby těla. Jo, a vím, že to je prostě vzpomínka. Vím, že to je vzpomínka, kterou jsem prožila. Jo, minulo si prožila. Ale vlastně není to jakoby vlastně z té zemské úrovně. Ale je to něco, co je prostě taková jakoby absolutní realita, která je tak propojená s fyzickým jakoby tělem, že vlastně ta oblast toho galaktického vlastně jakoby vnímání nebo ty informace, které jsou, se jakoby dostávají do té naší roviny. Že to se to začíná jakoby více projevovat na té fyzické vlastně úrovni. A proto to světlo, proto ty energie, které jsou prostě pro nás jakoby těžké, jsou prostě potřeba. Oni jsou potřeba proto, aby jsme si vlastně uvědomili, co je skutečná podstata toho našeho života, kdo vlastně jakoby jsme, a možná to, co mnohdy jakoby žijeme a pokládáme za nějaké důležité, tak třeba důležité ve finále vůbec není. Mm-hmm. Takže je to takové i uvědomění si vlastně té podstaty mojí, nebo té duše, té nekonečnosti toho vesmíru. A vlastně, že se neustále tou vlastně vibrací, tou zemí a tím, co se děje, přibližujeme vlastně do těch světelných pásem, přiřazujeme se k té galaktické vlastně rovině dalších životů, dalších planet, kde vlastně Země má být jakoby už součástí vibračně. Takže se ty sféry, jak bych řekla, více propojujou do té naší jakoby fyzické úrovně. A ty sny jsou mnohdy takové jako přeblikávání mezi jakoby realitou a už tou jakoby další realitou nebo tím vyšším, co je vlastně mojí součástí, no momentálně ještě nejsem třeba schopná to celé vnímat, celý vlastně ten můj galaktický příběh nebo to, kým vlastně v té velikosti jsme, tak více vlastně nám jakoby dosedá do té paměti a samozřejmě to je přesně propojeno s tou nervovou soustavou, s tím mozkem, protože to naše tělo na to velmi reaguje tady na ty vzpomínky. Ono hodně lidí chce na něco rozpomenout, ale ve finále, když se dotýká opravdu jako těch nejhlubších nějakých vzpomínek, které jsou tak silné, tak není to jednoduché. Jo? Že není to vlastně, dalo by si říct, pro každého, každý není připravený. A je v tom i taková pokora pro lidi, aby věřili tomu, že tyhle informace k nám přijdou, až na to budeme připraveni, že se v tom nemusíme moc jako ňoupat a moc to jako se koumat. Snažit pochopit, že je to prostě uvnitř nás a pomalinku se nám to odkrývá tak, jak prostě budeme v tom nalezení, samozřejmě i v té energii. Jo, teď to berme prostě, že je to opravdu jako rekalibrace těch fyzických a vlastně těch světelných těl, aby i ta světelná těla naše mohla být více aktivní. A více aktivní pak v té hmotě, aby jsme tady opravdu na to, co se jako spouští a bude docházet k těm různým vlastně odhalením, tak aby se mohly být i to světlo pro ty další lidi, kteří se vlastně začnou v kvantovém jakoby měřítku probouzet, aby měli tady tu základnu těch vědomých lidí, kteří OK, nemusí znát své minulé životy a odkud jsou vědět, ale budou vlastně v sobě sami smíření a vlastně uvnitření v tom našem bodu, v tom středu a budou vědět, jak ostatním můžou podat nějaké informace, které jim můžou pomoci v tom, aby se ti lidi uklidnili. Aby vlastně nastal takový jakoby větší klid, že ať je to pro všechny jakoby těžké, tak je to vlastně v pořádku. Je to v pořádku a jsme na to připraveni. Jo, jsme na to připraveni. Ta podpora toho světla
všech vlastně jako kmenů a lidí, co se propojují, je obrovská. Je prostě neuvěřitelná a jako věřte, že prostě je vám pomoženo, že kráčíte za tím, co je pro vás nachystáno, za tou podstatou sebe sama, tady na zemi. Máš zprávy o tom, co se děje v Galatské radě? Mm-hmm. To je první otázka. A druhá otázka, co se děje teď v rámci přepolování obou dvou principů? Mm-hmm. Mm-hmm. Tak co se týče vlastně jakoby té rady, tam od prosince jsem měla možnost vibračně pobít delší dobu, než jsem vždycky jakoby schopná, kde jsou vyzýváni vlastně i další lidi, kteří byli jakoby povoláni k tomu sdílet vlastně ten náš lidský pohled na tuto situaci, jak se vlastně cítíme v tom fyzickém těle a jak my si myslíme, že i ta změna by mohla vlastně jakoby nastat. A samozřejmě ta galaktická rada je tam jakoby, nemají jednotný názor. Část té rady si samozřejmě myslí, že lidstvo ještě není připraveno na to, aby se tady spustily vlastně určité jakoby věci, kde to ego u toho nemůže být, protože by to nemuselo dopadnout dobře. Takže tam se vlastně rozkládají dva tábory, více vlastně názorů o tom, jak vlastně spustit určité informace, určité povolení, určité energie. A samozřejmě, že spoustu těch bytostí je proto, že jsme připraveni, že už to není vlastně o tom vyšším vědění, ale je to o těch našich srdcích, o tom cítit ten dobrý záměr. Jo? Takže nemusím přesně být vysoký duchovní, ale je potřeba mít tady na zemi co nejvíce čistých lidských srdcí s čistým záměrem. A to další, to duchovno na to, tam to vždycky prostě nám přijde. Tam je potřeba momentálně se vlastně to srdce. To srdce je tím klíčem k tomu otevřenému vlastně jakoby vědomí. A tady ty vlastně bytosti cítí, že lidstvo je připraveno na tenhle krok. Že samozřejmě paralelní realita pro ostatní budou si pokračovat své příběhy, budou duše samozřejmě odcházet, protože už tady nebudou chtít být, to je taky v pořádku. Ale takže tady ta varianta a teďkom je tam vlastně ještě takový jakoby úsek, kdy spoustu duší si myslí, že vlastně galaktická rada je jenom o tom, že už je to jakoby vyšší úroveň dimenze a všichni tam jsou vlastně jakoby v tom absolutním souladu, v té čisté lásce a harmonii, ale je to tam taková jakoby, dalo by se říct, taky určitá vyšší vlastně galaktická politika, kde právem, samozřejmě svobodnou volbou, každý druh, každý ten vyslanec, co tam je, má právo hájit nějaké vlastně svoje, jakoby svůj druh, nebo prošli si nějakým prostě vývojem a každý ty situace nevidí stejně. Jo, někteří už jedeme to tak dlouho, že někteří vlastně tak jako už na moc jako nevěří, nebo bych řekla, hle, ti lidi prostě pořád jakoby jedou dokola, už jsme jim dali jako tolik nástrojů, už jsme jim jako se snažili tak pomoct a pořád se to jako nějak neprolomilo. Ale samozřejmě tam vidím, že věci, které mohly být spuštěné a měly být spuštěné, jakoby tam skrze toho jako pořád bylo nějak bráněno na té radě a myslím si, že tam vlastně teďkom docházelo k obrovským čistkám i vlastně v té radě a bude to ještě cítím pokračovat a až tady ta vlastně galaktická rada se i tam trošku ještě přeuspořádává, tak pak budou vpuštěny ty energie, které vlastně na Zemi mají. Takže bych to viděla, takže tam se prostě mění se tam ti, co tam jsou velmi jakoby dlouhou dobu, ti, kteří mají jako svůj prostě úhel pohledu, přes který jako nechcou třeba jít, tak tohle cítím, že právě ještě ta změna, na kterou tak trošku jakoby čekám, že se to tam bude měnit a pak i tady se věci můžou posunout. Čili vlastně ta stará konzervativní garda versus pokrokový lidé nebo bytosti. Ano. Tak vlastně došlo k tomu, že ty konzervativní přestávají mít sílu, nebo prostě jim vzali tu sílu, aby to tady nebrzdili, aby nedrželi ty staré systémy, které tady v našem vesmíru fungují. Přesně tak, že i ty staré systémy, ač něco jakoby třeba fungovalo velmi dlouhou dobu, tak vždycky po nějaké době, i klidně po eonech, jsou pak věci zkrátka jinak. A ano. I ty staré systémy ano. Už musí padnout. Ano. A teď je přesně ta fáze jakoby toho bodu zlomu, kdy
jako nechce to padnout, ale zároveň vlastně tam ten příval vlastně těch nových přesně bytostí, kteří v tom jakoby mají velmi jasno, tak je vlastně jenom otázka času, když se uvolní ještě úplně vlastně tady na té Zemi jiné energie. Vlastně z mého názoru jako galaktického vědomí člověka na Zemi už na to máme právo. Už je to prostě moc dlouho a jako děkuju všem vlastně, kteří tam jakoby hájí tady to, že to lidstvo vlastně k tomu, aby se posunulo vlastně do další úrovně toho vědomí, zařadilo se prostě do té galaktické úrovně, potřebuje, aby určité věci prostě na tu Zem už byly jakoby spuštěny, byly seslány, aby to přesně nebylo blokováno. Takže tam cítím už takový vlastně jakoby opravdu jako nátlak toho, že spoustu těch duší, které si tam těch bytostí, které i prošly sami tím vlastně takovým jakoby nějakým vývojem, jako podobně jako lidstvo, tak prostě ví, že to nezbytná nebo opravdu potřebná vlastně věc k tomu, aby jsme tady vlastně žili už jako to podle mě, na co máme vlastně to právo, tak jak by to mělo prostě být. Tak jako i na Zemi by měl mít každý, kdo tady žije, k dispozici samozřejmě právem vodu, že jo, půdu a nemusel taky vlastně ten systém pracovat pro tady ten systém. Takže toto je vlastně další fáze, která se připravuje. Spoustu lidí je povolaných k tomu, aby se jako našli nějakou skupinu nebo někde vytvořili vlastně místo. A ať už se bude jednat o lidi, co budou chtít mít komunity v lesích, nebo lidé, co budou mít jako v městech, je futuristické, je to úplně jedno, ale mají vlastně vzniknout jakoby ty nějaké takové taková nějaká oblast kolem mě lidí, kterým prostě věřím, se kterýma můžu nějak jakoby pracovat. A skrz tohle pak budou uvolňovány přesně jakoby další tady ty energie a i informace, i samozřejmě zdroj jako hmota, jako peníze, která se pak ještě do budoucna úplně vymění. Ale tohle vlastně je taky vlastně v přípravách, že ještě to sice není jakoby spuštěné, ale už ty informace jsou, vytvářejte už prostě tady toto. Uvědomte si, koho máte kolem sebe, komu můžete věřit. Jo, propojte se, najděte si nějaké místo, prostě pracujte. A ono to přijde, ono to přijde. Tady tyhle vize futuristické, přírodní, každý to může mít jinak, někdo vidí světelné prostě město na magnetismu postavené a různých volných energiích, a někdo zase vidí v lese. A všechno to je vlastně jako v pořádku. Ale je to už vlastně nachystané. Máme to my chystat minimálně v našich prostě vizích a skrze ty naše těla. Mm-hmm. To určitě. V podstatě nás, všechno, co se děje nahoře, nás tady taky čeká dole, že? Nejenom, že se musí všechno to starý, konzervativní, nefunkční, nebo špatně funkční, dravý, hladový, vyměnit za pokrokový, moderní a vlastně vstřícný vůči lidstvu, lidem. Ano. Se to těším. Ano. Ale je to teda náročný a všichni jsme si představovali, že to bude trochu rychleji a že v roce 2021 spoustu věcí bude vyřešených a ono to docela trvá. Jediné, co je jistý a co určitě funguje, je transformace jako procesy. Různý očisty, odbloky, to bohužel funguje 100%. Každému asi. Na druhou stranu zase chápu, že čím budeme čistší, pročištěnější, tak o to budeme jakoby funkčnější, lepší jako člověk, jako bytosti a prostě po všech stránkách to bude lepší. Přesně. Takže to chápeme, že to je třeba, tak když máme vlastně zdevastovaný dům a teď ho musíme celý zrekonstruovat a potom vyčistit a když je hezky zrekonstruovaný a umytý, vyčištěný, tak teprve potom tam můžeme vkládat nové věci. Přesně tak. A v něm hlavně žít, že jo. Takže chápu to, že to je třeba, ale je to docela nepříjemný a dost náročný, že? Ale já cítím, že ten květen teda takhle pojede. V těch dávkách jako velmi silný, že tam prostě jsou ty data, i co se vlastně otevírá jakoby spínače v různých vrstvách země, tak vlastně v nás, kdy prostě přesně ten světelný mozek dává impuls, že hele, jo, může to být absolutně nevědomý člověk, který je na nějaké jako úrovni třeba důležitý pro něco. A najednou prostě mu tam sepne ten spínač a nebude třeba nic vědět, ale uvědomí si, hele, tady tohle já prostě nechci podepisovat. Jo, že najednou ucítí, že něco je jakoby pro něho jinak, že nějakou situaci, která vlastně je třeba klíčová, tak tady tyhle lidi budou tak jako spínáni k tomu, aby si uvědomili tu podstatu vlastně tady toho života
A můžou to být malé věci, přesně jako neprohlásit nějaký jako zákon nebo něco podepsat, ale budou to vlastně na téhle fyzické věci obrovské věci, obrovské. Takže jde to jakoby tak skrytě, vlastně možná nepozorovaně a nenápadně, ale na pozadí se dějou prostě obrovské věci. Vlastně neustále, každý den, vlastně ty kódy světelné, ty fotony a co tady jako proudí, tak jsou vždycky v principech jako různé kódy na, pro naše tělo po každé jako v jiném spektru. Ano. Ale v těch dávkách, které už nyní můžeme prostě přijímat. Jo, takže prostě vydržíme to. Už jsme toho vydrželi tolik, že si myslím, že vydržíme to. Dokonce mi neustále dokola přicházejí informace, že mnoho lidí teď bude definitivně vystupovat ze systému. Nemyslím jako, že úplně ze systému, ale osvobodit se od různých vzorců a programů, které nějakým způsobem svírají nebo prostě nutí do nesvobody. Takže že teď od nějakého toho, dejme tomu května plus minus, to začne proudit ve velkým a kdo už má natolik vyřeštěno, vyčištěno ven ze svých starostí, ze svých problémů, ze svých bloků a mechanismů. Tak myslím, že to je aspoň, tohle je velmi dobrá zpráva a věřím tomu, že funkční, protože to, co se děje v atmosféře v naší, tak je přesně nastaveno tak prostě odblok, očista, odpojení, vystoupení. Ano, a tam vlastně jako pro mnoho lidí je i uvědomění toho, že teďkom vlastně co se děje třeba i rodičům s dětma, teďkom tady ty školy a vlastně všechno, jakoby, jak je nastavené, tak v některých vlastně jakoby duších je obrovská touha postavit se něčemu prostě říct ne, něco neudělat a je to velmi vlastně potřeba. Je to velmi potřeba, ale pak jsou na druhou stranu stejná skupina třeba lidí, která má přesný opak, která vlastně cítí, že to dítě má takové vědomí, že si to má vybrat samo. Jo, pokud prostě chce ty testy a chce chodit do školy a to dítě to chce a je to jeho svobodná volba, tak prostě někdy je potřeba se jako na to podívat, že nebýt zase v něčem jenom prostě uzavření, ale že každý může mít přesně tu svoji cestu, která může být úplně jakoby odlišná a stejně je vlastně dobrá a světelná. A stejně je dobré to, že i když vím, že třeba v mojich očích někdo koná dobře, tak špatně, tak on koná pro sebe dobře. Protože spoustu lidí se rozhodlo, prostě nebo rozhodlo, ano, v brzké době opouštět prostě zemi. Jo, je tady prostě hodně duší a spoustu duší chce odejít a ukončit tenhle cyklus. Ano. A je to úplně v pořádku, protože tady by se trápili nejenom jejich fyzické těla, nebo nenaplnili by to, co by chtěli. Takže by to vlastně byla taková ztráta času. Takže prostě oni odchází a je to tak v pořádku. A někteří se naopak chtějí co nejdříve inkarnovat. Přesně. Aby začali na novo a už líp. Ano. A do nové doby v podstatě. Přesně tak. Jo, je tady ten, jakoby ty děti, co tady jsou, tak to už jsou úplně vlastně světelné bytosti. A ty prostě ví, jak ty věci jsou. Takže ano, ta výměna vlastně tady v tom je taky velmi, jakoby, aby i někteří lidi už ukončili tady ten cyklus. Ano. Protože spoustu lidí se tady vlastně zacyklilo. A samozřejmě Země je úžasná v tom, že je tak jakoby unikátní v tom, co všechno se tady vlastně dá jakoby prožít, to spektrum emoční. Že i ti lidi, co třeba by už mohli ukončit tu etapu, tak tady třeba chtějí vlastně ještě si něco dořešit a jít znovu. Ale tam taky cítím, že už u hodně lidí by se vlastně ten cyklus měl dokončit, že tady vlastně pro mnoho duší je poslední inkarnace vlastně na Zemi, tady v tomhle životě. Že přesně. Už nebudou pokračovat tady dál, bude už pak jiný příběh. Ano. Hani, a ještě jedna otázka. Jak to vidíš v rámci vyrovnávání principů? Mužský, ženský princip? Konec patriarchálních dob? Já si myslím, že tady tohle už hodně jede. Dokonce vlastně je hodně bytostí, které se tady narodilo, kteří jsou jakoby třeba právě i z tohoto důvodu téhle podpory bezpohlavní, bych řekla, nebo oboupohlavní. Aby se vlastně uvědomilo, že je to vlastně jakoby nějaká část v nás, která nese na sobě taky různé jakoby vzorce, různé vlastně historické jakoby příběhy, které jsou jakoby v nás zakódované. A že my tu pravou podstatu toho ženství a pravou podstatu toho mužství jakoby opravdu vlastně odkrýváme přesně skrze to srdce.
hodně vlastně ženy tak a jako ženská energie, jo, ale taky vlastně jsou někdy moc prostě na ty muže jako no, to je tvůj problém, jo, tady já vím, jak to je a vlastně tam je potřeba teďkom takové vlastně jakoby sjednocení, slazení a samozřejmě ten mateřský princip se velmi vlévá do toho mužského, takže spoustu těch mužů, když se jako podívám kolem sebe, co mám, tak ti muži jako jsou velmi, velmi jasno citliví, otevírají neuvěřitelně své srdce a já v nich vidím teda obrovské jakoby probuzení. Já jakoby cítím, že ten, kdo minimálně je schopný jako se sám jako muž na sebe podívat a zhodnotit prostě jako zkušenosti, situaci toho, co se děje, tak vnímám, že tam prostě má to srdce a z mého pohledu u hodně lidí přesně dochází tady k tomu narovnání, ale je vždycky potřeba, aby zase pak nenastal jeho matriarchat, aby zase ty ženy to prostě ne, to nepřesunuly. Takže si myslím, že dochází k obrovský zdržení, že? Takovým jakoby pěkným těm harmonickým a vidím u těch mužů prostě, že jsou naprosto úžasní a více třeba někdy citliví než, jako, než ženy, bych řekla, jo? Že oni určitě prostě mají úplně úžasné. Zvlášť, že sobě mají ženskou duši, že jo? Prosím tě, jaký ty máš názor na to, že tady je čím dál víc zvláštních pohlaví, nebo různých pohlaví, ne zvláštních, různých? Mm-hmm. A jak to vidíš ty? Mm-hmm. To je úplně... jako to standardní schéma už končí, mizí? Mm-hmm. Já bych řekla, že tohle je úplně tak široké vlastně téma, protože samozřejmě to přesně přináší tu harmonizaci tady těch klíčových vlastně jakoby energií, těch vyrovnání opravdu vlastně mužsko-ženského principu, ale zároveň tady je vlastně to, že mnoho duší, neboť ten vesmír, ta vlastně nekonečnost, má tolik jakoby projevů, že je to naprosto přirozené vlastně v tom vesmíru, jo? Vůbec někde se vůbec třeba nerozmnožujou, jo? Někde. Takže tady tohle je vlastně jenom, že to galaktické se opět přenáší vlastně jakoby na tu Zemi. A cítím, že právě u mnoho lidí to vyvolává velmi silné jako pocity, když vidí prostě někdo, kdo o sobě řekne, že je bezpohlavní, nebo že nebude dávat identitu svému dítěti. Jo, zase zbuzuje tam v něm prostě nějaké emoce, ale já prostě cítím, že je to tak v pořádku a že přicházejí přesně jakoby bytosti děti z takových jako koutů vesmíru, že pro ně jako vyloženě si to rozdělí na muž, žena, a konec taky vlastně tak jako není. Jo, takže bych řekla, že to je prostě pro mě ten nový princip tady na Zemi. A vždycky, co to v nás odráží, je to, že bychom měli přijmout, ať si každý prostě dělá to, co chce. Jestli někdo se takhle cítí a má to tak, a takhle ta jeho duše promlouvá, tak já v té největší pokoře to můžu jenom jako přijmout a popřát tomu člověku vlastně, ať je šťastný. Takže ono to má nějaké pro nás třeba zase hodnoty, jakoby velmi takové taky ty prapůvodní vzorce muž, žena, jo, tyhle energie, ale taky se tyhle věci vlastně velmi, velmi mění. Takže být, jako já pořád říkám tak, že pro mě je primární to, ať lidi jsou šťastní, ať vlastně to je jakkoliv. Mm. A tak jsou zprávy vlastně jakoby rady a všech. Dělejte i v těchto situacích, které jsou prostě velmi těžké, dělejte něco, co vás naplňuje radostí, kde prostě máte tu vášeň, tu energii aspoň chvíli, abyste tím vlastně dobili ty baterky, abyste jenom vlastně teďkom neprožívali, nebo aby to nebylo jenom těžké. Samozřejmě někdo má úkoly otevírat skupiny nebo pomáhat, předávat lidem, tak ten jeho úkol bude třeba těžší, protože ví, že je potřebný tady k tomu. Ale kdo může, tak spíš si najde to, aby z něho vyzařovala prostě ta radost, to srdce a opět nejhlubší přijetí vlastně sám sebe a tím pádem všech ostatních. Když vlastně ano. Jsem v přijetí, tak přijímám veškerý vlastně odraz vesmíru jako galaxie. Přesně tak to je. Že vlastně ten čas teď máme strávit, abychom podporovali sami sebe, aby jsme to zvládli a vydrželi ty obrovské tlaky na nás. Ty transformační energie. Ano. A když prostě nemůžeme tak povolit, pustit. Ano, přesně. To nemusí všechno jako být dneska ani zítra.
Jo, že? I když pracuji s lidmi, tak ty akce zrušit, pokud já vlastně se necítím ten den v tom souladu, v tom vedení, v té síle, tak tam prostě jako nejde někdy předávat to, co by se jindy předalo. Takže vždycky být jakoby v té svojí energii na tom prvním místě. A pokud na to nemám tu kapacitu a tu energii, tak si dopřát teďko něco prostě pro sebe, ten květen. A být na slunci, být v přírodě, prostě na vzduchu, s rostlinama, s minerálama a všechno, co nám vlastně pomáhá pro to převibrovávání. Ano. Jo, na to třeba přesně doporučuji tady, co máš ty nádherný. A ten je od tebe. Apofilit. Já miluju. To jsou nejenom, že teda je tam napojení na tu akášu, dají se neuvěřitelně dobře programovat, takže mi dokážu i velmi pomoct, nahrát tam, co potřebuju. Ale vlastně i to naše fyzické tělo, to krystalické, to překodování, ty vibrace, které vlastně nám pomáhají harmonizovat, ať už to jsou teda krystaly nebo rostliny, tak to nám taky může vlastně velmi pomoci. Takže si obklopit i věcma, které vlastně mi dělají dobře, ať je to cokoliv, i voda. Ano. A jak se mají pro tvoje kameny? Moje kameny se mají nádherně, protože se otevřel, Karlíně, ano, otevřel se obchůdek v Karlíně na Křížíkové, takže konečně už jsme se tak těšili teda, už jsem říkala, že kameny tam skandujou, my chceme lidi, protože prostě ani milou, když tam prostě lidi jsou a je to taková prostě jako harmonie mezi tou krystalickou lidskou prostě říší, že i ti lidi, co tam přijdou, tak tam třeba jsou 3 hodiny a jenom si tam sednou. Jenom prostě se tam dokážou taky jako vlastně překódovat, jakoby uklidnit. Jo, je to takový, jak říkám, krystalický ráj prostě v Praze. Nebo nabít, viď? Přesně, tou energií. Dobící baterky. Jo, že tam vlastně to místo není jenom kvůli tomu, aby se tam prodávali kameny, ale slouží to k tomu, aby se tam člověk prostě přišel a přesně mohl tam něco uvolnit, mohl tam načerpat tu energii, aby se trošku jako vlastně uklidnil, načerpal sílu, a mohl prostě jít dál, takže tam pozývám i lidi, ať prostě tam máme sedačky, takže ať se tam... A čajíček určitě. No a ať se tam prostě jako přesně načerpají, protože ty krystaly jsou tady vlastně taky proto. A oni vlastně mají radost a já mám zase radost, že tam jsou lidi, mám zpětné vazby, jak vlastně jsou lidi, jako jim to pomáhá, takže pro mě další radost navíc, takže je to úžasný. Řekla jsi to s takovým povzdychem. Jo, ještě vydechnu, nebo cítím, jak mi tady jede celou dobu jako spirála kolem páteře, přesně ano. Jako den a jak mluvíme, takže jsem si u toho ještě jako oddychla. Ani prosím tě, máš pro nás na závěr nějaké poselství na jaro, léto 2021? Mm-hmm. Poselství je velmi jednoduché. Je to, aby každý uviděl své vlastní světlo, svou vlastní sílu, která je vlastně nekonečná, kterou neustále vlastně skrze to, co k nám přichází, v sobě ukotvujeme, na co si vlastně rozpomínáme, co sobě aktivujeme. A my potřebujeme vlastně najít sami sebe, protože my jsme tím klíčem k to se sami prostě uzdravit. Sami něco pochopit, něco tady vytvořit. Takže vlastně objev svou hvězdu srdce a propoj se s hvězdou země a s hvězdou zdroje. A buď v té jedné linii, v tom středu, teď a tady. A všechno přijde v tu chvíli pro tebe přesně, kdy má, že je to božsky vedené. A podpora je obrovská. A neboj se říct si, požádat o pomoc, když potřebuješ. I s těma fyzickýma tělama. Dovolit si, nechat si pomoct. Dovolit si cítit, vnímat svou vlastní sílu. Jej projevit. Děkujeme. Jsou to jednoduché vlastně věci, v kterých je ale ta zdrojová síla. Ta jednoduchost. Je tím klíčem k tomu pochopení všeho, co je. Děkujeme a těším se brzo na viděnou. Taky děkuju.